Byly jednou jedny tyčinky, jenže jednoho dne je někdo celé nalámal. Co z nás pro pána bude? Volali zmateně, když jim jejich slané části překryla roztopená čokoláda, nakydali je na pečící papír a pak se to snažili zachránit. Netrvalo ale dlouho a ve vzniklých hnízdech se usadili 3 velikonoční vajíčka. A měli se krásně, dokud je někdo nesežral.